nejsem já. Aha. Aha. Ty jeden žmoulý fešáku. U všech šmoulů, co si teď počnu? Mám náhradní zrcátko. Aha, staré dobré zrcátko, co jsem to jen chtěl. A ano. Aha, ne. Dvě rozbitá zrcadla v jeden den. Co horšího by se mi ještě mohlo stát? Brzy se asi stane něco opravdu zlého. Cítím to ve vzduchu. Schnilé plamé jablko. To je moc špatné znamení. Taťko Šmoulo, právě se mi stalo něco příšerného. Z ničeho nic se mi rozbila obě zrcadla. To je ono. To věstí smůlu. Aha, asi té smůly bude víc, taťko Šmoulo. A to je teprve začátek. Musím jít do své laboratoře. Ale taťko Šmoulo, co tam moje zrcadla? Smůla. Šmoula pána. Au, jen samá smůla. Kde jen mám tu svíčku? Tady je. Takže, štěstí, smůla. Někde to tu mám. Šmoulovatě, když už mluvím o smůle. Neobvyklé červnové zatmění měsíce šmoulího roku 654 sebou přinese silný vítr, obrovské neštěstí a stovky let velké smůly. Zatmění má přijít až za dva dny, ale ty nešťastné události se už dějí. Zastavení tohoto ďábelského přílivu neštěstí je potřeba, aby byl vykonán tanec 100 šmoulů. Stovka šmoulů? Potřebujeme 100 šmoulů? Máme tu vůbec tolik šmoulů? Raději to půjdu zjistit. Pozor, taťko Šmoulo, to přináší neštěstí. Takže malíř, to je jeden. Oda na bláto. Bláto je směsí země a vody, je dítkem matičky přírody. A zdali... Další neštěstí, poeta, tak to už máme dva. S fešákem jsou to čtyři. A samozřejmě ještě šprýmař. Aspoň, že tohle zrcadlo je nerozbitné. Vida, právě mě napadla úžasná šmoulovina. Vyrobím si speciální zrcadlo. Tak co je s tím? Ale ne, jen samé nešťastné náhody. Takže silák je šestý. To bys dělat neměl, siláku. Mohlo by ti to spadnout na nohu. A víš, co nám vždycky říká taťka Šmoula, že... A kouma, to je sedm. Aha, tady je kutil. A mrzout a nešika. Přibiju už jen poslední hřebík a můj šmourůvkáčí šmouruk bude hotový. Nemám rád šmourůvkáčí šmouruk. Promiň, kutile, potřebuji kladivo. Ach jo, tak tomu se říká smůla. Nemám rád smůlu. U všech šmoulů ke vší smůle jsem zapomněl. Je jich 86 nebo 68. V tomhle počtu nikdy neuskutečníme tanec 100 šmoulů. Z tohoto nerozbitného stříbra si udělám nové zrcadlo. To je tak vzrušující. V takovém rámusu se nedá jít. Máš v plánu takhle šmoulovat celou noc? Au! Právě s tím boucháním končím.
už bylo na čase. Sláva, konečně se trochu prospím. Teď je ten čas na šmoulí noční svačinku. No, musím si přece zrcadlo nablízkat, chápete? Ale až ráno! Dřív ne! To byla noc, ani jsem oka nezamhouřil. Já taky ne. Jaké krásné ráno, šmouloval jsem jako miminko. Spočítal jsem všechny šmouly. Když připočtu lenocha, mlsouna a sebe, tak to máme. Ach ne, 99, nemůžeme uskutečnit tanec sta šmoulů. Ahoj, kamarádi. Pešáku, už toho máme právě dost. Vem si to zrcadlo a jdi s ním někam. Ale... tady v lese snad nebudu nikoho rušit. A je hotovo. A zase ta smůla. Moje zrcadlo. To zrcadlo je najednou nějak lehké. Lehké nějak najednou je zrcadlo to. Ty, hele, ty. Páni, jsi skutečný jsi, páni. Pomoc, pronásleduju sám sebe. Sebe sám pronásleduju, pomoc. Upadla jsem na nos. Praštil jsem se do hlavy, narazil si palec, odřel si nohu, upustil si kámen na nohu a upadl na svou dost. Upustil jsem koláč. Nemám rád smůlu. Rozbily se mi brýle. Nemůžu spát. Ty se nemůžeš spát. Ticho! Pokud dnes večer sto šmoulu nezatančí, tyhle nešťastné náhody jsou pouze začátek. Tatko, šmoulo. Fešáku, co se ti stalo? Já jsem si v lese dělal zrcadlo a najednou se tam objevil. Objevil tam se najednou a zrcadlo dělal. V lese jsem si já... Ticho! Fešáku. To je přece tvůj obraz v zrcadle. Proto mluví pospátku. Co to? To co? Ale to je štěstí. S tvým odrazem máme 100 šmoulů. 100 šmoulů tedy může zatancovat. Ano! Jupi! Všechny svolejte. Musíme hned začít zkoušet. Nemáme moc času. Raz, dva, pravo, vlevo. Raz, dva. Všichni vlevo. Šmoulou vzad. A zase zpátky. Šmoulou vzad. Ten stý šmoula dělá všechno obráceně. Ale ne, sice jsme našli stého šmoulu, ale má obě nohy levé. Jiného stého šmoulu ale nemáme. Musí to nějak jít. To je tvoje vina, fešáku. Ty vždycky všechno pošmoulíš. To není pravda. Pravda není to. Jdeme, šmoulo dvojče, dvojče šmoulo, jdeme. Pojď dál, dál pojď. Au! A dost, tohle nejde. Ven. Nejde tohle. Dost a... A zůstaň si venku. A já si tu budu užívat šmoulího klidu. Co? Už zase? Tam mě pusť. Ztrať se. Tak, abychom zabránili 100 rokům smůlí, musíme toho stého šmoulíka odnaučit tančit pospátku. Fešáku, kde je? No, já nevím, taťko šmoulo, asi se ztratil. Cože? Zase další smůla, taťko šmoulo. A bude to horší. Prohledejte vesnici, projděte celý les. Musíte toho stého šmoulu najít. Hele, koumáku, všechna zvířata utíkají z lesa. Něčeho se bojí, že nese nějaká smůla, přidej, nešiko. Thank you.
Šmoula, pane, co se to stalo? Tady leží, taťko, našli jsme ho. To ne, podívejte na moje zrcadlo, to je ta největší smůla. Promiň mi to, fešáku, já jsem tě nechtěl. Hele, mluvíš špatně. Už je v pořádku, už je normální, takže už s námi může tancovat. Rychle, zpátky do vesnice. Teď už bychom neměli mít smůlu, viď, taťko? Už ne, Šmoulinko. Šmoulinko, ne už. Ale ne, to snad ne. Snad nejsi další odraz. Nesnad to, tedy poslušně hlásím Šmoula Šprýmář. Au, taťka Šmoula nemá smysl pro Šmoulo humor. Tak prosím, teď si pěkně 100 šmoulíků zatancuje. Raz, dva, pravě, levo, raz, dva, všichni stejně. Pochodem, vchod!